Tohle je mini raid na, jak se jmenuje? Honimíra. Jo, bude to takový mini raid na Honimíra, což je nějaký hráč, který asi je závislý na víte co, to radši nebudu Dobré, říkat, dobré. Můžu to vidět malí děti. Pobij to. Pobij to. Můžeš mě vyfotit, prosím tě? Môžeš to príjmuť, prosím ťa, tak som dobre napísal meno. Teďka tady bombíme a má tu... Super! Odjdeme! Do videa to ukáž, do videa. Má tu totální hovno. Jujda, ty vole, ten tady má, ale... Ale sebereme mu ten Kevlar aspoň, já si ho rád vezmu. Ale bojíš, že to vyšuku natáčet a půjdem se jde... přicházíš Víš co, věci. natáčej to Dave a půjdem se jde zastřílet, ok Dave? Ok, já mu tady ještě seberu to železo. Hej more, železo! Tak se portni, jo počkej, ty už se portuješ. A to počkej, ještě jsme počkali na našeho bortu. Hodím A tady bež, sekretku sem. Ja som dal akurát suicide. Počkaj, kdo to príjemu? Jo, ale nesmíš mi zničit bednu, protože on se na mě portujeme. Však počkaj, ja zrušil toto. Patří tu bed, Dave, prosím. Počkaj, ešte raz počkaj, to je. Tady mu zničíme spacandu. Budu slavnej na YouTube. Cože to? To je môj... Door is locked. Takže, nic moc tu není. Tady hodím. Tady hodím. Tady hodím. Tady hodím. Děláš Tohle si prostě. honím. Tohle si honím. Tohle si honím. Co to kurva? Jo, to seš ty. Jo, on už je tady, aha. To seš ty. Jaka budu raz první Tuletu, patinou. Nemají do náboje do helmu. Si první. dám na sebe. Nemají do Ale náboje do my tu jsme tři. Opice máš mutnúť niekoho. Opice máš mutnout někoho. Easy raid ako? Tu koľko má dom? Nechápeš, že prostě tady nemě. Ale To jak mohl- protože on natáčí ty. Chápeš? Teraz doskytne, hej. Tak a tak to spadne. Já se bojím Easy. více Dave. Dave opatrně. Dave hlavně buď. Kurva! Jak se dostanu nahoru? No skočte za ním všetci. Jak skočte za mnou? To mají to odbouchněte. Co mám dát? Já nemůžu. Já už vím, co dám. Dám Home 2. Ale já, víš co, vrátíš mi to, jo, ale. Nemám 500, sakra! Bacha. Oh. Bacha. Kde to hádže? Bacha medveď! A kam jdeme teď? Teďka jdeme do... Kdo chce, aby sem zůstal adminem? Já. Čekuji na ten spam. Teraz by si mohl, ne. Ne, já si vypnu chat. Dave, vypni si chat, protože to bude jenom zbytečně lagovat. Neboj, nelaguje to v pohodě. A jak si mám vypnout potom chat? Videu, tak Minecraft, nebo taká grafika. Jak si mám vypnout ten chat? Dej F1 a jak tam máš to prd. Počkej, tak to Dej dám F1. potom, ty lagy to snad přežijou. Jdu, dej F1. Počkej, víš, jak tam má... teď jsme ve váleční zóně. Pro Gamers SK. Pojď. Cerus. MP5 náboje. Dej mi ty náboje do persky paťky. Kde si? To je nějaký ledrák. Tu máš, to si ty? To je paprika. On si dělal prd, já jsem to věděl. Já vím. A kočej, jak se směl jeho vtipům. Hej, príde. Takže, bohužel tu toho nic moc není, ale nevadí. Kámko, pozeraj. Dobre, nevydalo. V tom baráku, ale na to. Nejde book jump, čo som zase spravil. Bacha! To jsem já. Ty tvůj barák.
Ne, to je starý barák. Ježíš, já jsem se tak lek. Budem tu kempy na chvíli. Vy taky, že ono, že dobré na raid. Pojď. A komu patří ty dveře? To na čo sem ideme, na čo sem ideme? Já nevím ani. Na všetkým ukáž... David Sher. Dave, ukáž všetkým čestky, kde máš hlavné čestky. To není jenom můj barák, to je celého klanu. Tady jsou hlavně čestky, tam jsou zbraně, nějaké Ale věci, ty debile, to si... Že tu máme Moc tam toho bohužel není. Takže lidi, já už toto dnešní video ukončím, hlavně, že jsme to raidli a našli jsme tam takhle úplný hovno, takže jako, sorry, ale zase další video bude příště z nějakého dalšího většího raidu, možná Honimíra nalouskáme na švestkách, takže asi možná potom. Počkej, tady je barák od Foresta, nebo raidnout. Tak jo, no. Takže lidi, tak příště zase a čus.